Dobrý večer, vítáme vás na našem kanále Jsi v pořádku. A dnešní tému si přinesla Ivka, tak já jí dám slovo. Tak, dobrý večer, alebo dobrý deň, alebo kedy nás pozeráte. Mám na vás otázku. Aj vy sa niekedy cítite strašne unavení z rozhovoru s inými ľuďmi alebo z počúvania iných ľudí? Ja som mala klienta, ktorý prišiel s touto témou a keďže sa mi zdá, že táto téma môže byť aj pre ostatných zaujímavá, tak sa chcem s vami o to podeliť. Ten konkrétny klient, alebo pozrime sa na to, že ak sa cítite niekedy unavení a hovoríte, že ten mi cítia energiu. Ja, keby tam on nebol, tak ja proste tá prácu milujem, ale keď mám byť s týmito kolegami, tak to je strašné. Hrozne som unavený. Čo mám s tým robiť? No a moja otázka znie, že je možné, aby vám niekto iný vycicioval energiu? Je možné, aby niekto iný spôsobil to, že ste unavení? No, my sa na to dívame trošku inak. A možno si povedzme o tom, čo to znamená inak a ako je možné sa na to pozrieť. To, že mi niečo vadí, tak nespôsobuje ten konkrétny človek, nespôsobuje tá konkrétna situácia. Ale je to to, čo si o tom myslím. To, čomu venujem tomu pozornosť. A to znamená, že keď vonku prší a ja sa hnevám, tak ten dážď za to nemôže. Ale že môžem si za to sama. To, čo mi beží v hlavou. Keď nie som v súlade s tým, čo sa deje a nepríjmam tú konkrétnu situáciu, ale sa s ňou hádam, tak vytváram boj. Pre mňa to znamená boj proti tej prírodzenosti, proti tomu, čomu sa deje. A to isté platí aj o tom, že keď mám v práci nejakých kolegov, ktorí proste nejakým spôsobom sa prejavujú, niečo hovoria, tak nie je možné, aby to, čo hovoria, malo na mňa nejaký vplyv, pokiaľ viem, čo sa deje. Pokiaľ nepríjmam, nezaoberám sa tým, nesnažím sa proti tomu bojovať, nevytváram si o tom nejaké predstavy, tak to nemá so mnou absolútne nič spoločné. Nikdy to so mnou nemá nič spoločné. Ale môže sa mi zdať, môžem si myslieť, že to oni za to môžu, ako sa správajú, že ja som z toho unavená. Pretože sa mi to nepáči, pretože to není podľa toho, čo som si ja, ako mám ja predstavu o tom, ako by sa iní ľudia mali chovať. A o tomto sme sa bavili a ja by som dala možno otázku vám, keď nás počúvate, ako to vy vnímate, ako to máte vy. Lebo pre mňa to je úplne jednoznačné, pretože neverím tomu, že sa to stále tak deje. Neverím tomu, že každý jeden deň, pokiaľ som s tými kolegami v tej práci, že sa budem cítiť unavená. Pretože niekedy si to vôbec nemusím všímať a niekedy tomu venujem pozornosť a zistujem, že moja predstava bola nejaká iná. Aspoň teda takto to ja vnímam. A som strašne zvedavá, že ako to máte vy, alebo čo si vy o tom myslíte. A možno teraz, Týtka, čo teba k tomu napadá? Tak já bych tě zkusila jako jenom doplnit, protože v podstatě spoustu věcí si řekla tak nějak podobně, jak bych to řekla asi já. Kdybych to jako shrnula do takového toho tématu ztráta energie, tak já si vzpomínám jako na jedno svoje období, kdy jsem byla neskutečně vyčerpaná, až tak vyčerpaná, že se mě měnilo tělo, padaly mi vlasy. A když si jako uvědomuju, co se mi v tom životě děje, nebo dělo v té době, tak to vlastně nebylo jako téměř nic. Já jsem měla možnost ležet, kdy jsem chtěla, já jsem vlastně nechodila ani do práce, neměla jsem jako klasické zaměstnání. Žila jsem relativně jako volný život a přesto jsem byla neskutečně vyčerpaná. A pak právě ten život jako takové mě vykop někam, kde jsem musela jenom šlapat, šla jsem na tu cestu do toho Santiaga. A
Myslela jsem si, že to nevídu ten kobec, a tak, ale šla jsem, ten první jako přes ty Pyreneje, ten první kopec jsem jako by vyšla. A pak se stal takový moment, že jsem jako najednou něco uviděla jinak. Najednou jsem jako cítila obrovský klid, strašný pohodu a štěstí a jako v té době jsem tomu nerozuměla, ale když to dneska převedu do toho, co o tom dneska vím a co se vlastně tenkrát stalo, tak se stalo to, že se mi zastavila hlava. Takže jako ten pocit toho vyčerpání nebyl z toho, co se mi dělo kolem v mém životě jako takovým, protože v tom životě se nám nikdy neděje nic víc, než to, co normálně v pohodě zvládáme. Ale může se stát, že jakoby ta naše hlava nám to začne komentovat a my se na to chytíme a začneme si myslet, že je to o nás. Začneme si to vztahovat sami k sobě, začne nám to vadit a začne nás to vyčerpávat. Ale nevyčerpává nás ta situace jako taková, ale vyčerpává nás právě ta roztočená hlava, který v tu danou chvíli dáváme větší důležitost než tomu, co se děje v tom životě. Takže tohleto je za mě jakoby největší únik energie. Protože mám na druhou stranu zkušenost s tím, že jsem schopná udělat tolik věcí během jednoho dne, že když bych o tom začala přemýšlet, tak se zblázním. Ale právě proto, že v tu danou chvíli moje pozornost není u té hlavy, ale z nějakého důvodu a ani nevědomně jsem prostě u té činnosti, no tak nejenom, že to udělám, ale nejsem ani vůbec vyčerpaná. Takže v tomhle tom je ten rozdíl. Ten rozdíl je, ten život pořád běží a pořád běží tak nějak relativně pohodově a my se občas chytíme na to, co nám běží v té hlavě a myslíme si, že ta hlava je důležitější, že ta informace, kterou v té hlavě máme, prostě je důležitější. A pokud ta informace je něco, co jako s námi moc není v souladu nebo se nám nelíbí, no, tak potom nás to vyčerpává. A jediné, co se s tím jako v tu chvíli dá dělat, je to, že si to uvědomím. Nic víc s tím nejde. Jako hlavu zastavit nikdo neumí. To nejde. To prostě do toho života patří. A my z toho občas života jakoby vypadneme víc k té hlavě, ale pak zase vypadneme z té hlavy do toho života. A uvědomovat si to střídání toho, jak se nám to vlastně děje, je to, co nás může vrátit zpátky do klidu, protože víme, že se nám to děje už celý život. A ještě pořád jsme tady a ještě pořád jsme jako neumřeli tím vyčerpáním. Ale může se to stát, jo, pokud prostě se rozhodneme, že ta hlava pro nás bude důležitější, tak jako je dobrý si všímat u těch dětí, který jako jsou v životě v takových situacích, jako co oni si tam sobě nakládají, jak se mlátějí, jak se uraží. A přesto mají neskutečné množství energie do určitého věku. A je to právě tím, že oni do určitého věku prostě ještě neznají, jako nemají takový to cítění toho, co se jim říká, jak to okolí hodnotí a ještě to tam prostě nemají. Takže je jim to úplně totálně šumák. Jo. Proto prostě jedou a jsou téměř nevyčerpatelní. Tak v nějaký době si prostě začneme všímat toho hodnocení, začne to pro nás být důležitý, začneme my si připadat důležitý podle toho hodnocení a tím vlastně jako se chytáme na tu past, toho hodnocení, který máme naučený a toho, co prostě nám do té hlavy v tu chvíli, v té souvislosti jako skáče. Krásne si to povedala, mne ešte v tom napadlo, ako si hovorila, že pre tú predstavivosť, keď si zoberieme, že sme v tom živote a plynule ideme, nepremýšľame, nehodnotíme, neriešime, len robíme, ako si krásne hovorila, že jednu vec za druhou, bez toho premýšľania, tak je to ako keby tá energia plynule šla, hej, za tým životom alebo v súlade s tým životom. A ten druhý mód, že sa dostaneme tu
a predstaví sa, že sa zacyklí tá energia, tu sa točí proste, tam sa to prehrieva. Ako by som to povedala, ako taký, tu sa hreje. Čiže tá energia proste tuto není v súlade, proste tuto to niekde uniká, ako taký papiňák vyfučuje to. A to mi príde proste, že ide ako keby, nech sa to zasechne a proste tá strata energie tam je zrazu nejaká veľká. A pritom môžeme sedieť na stoličke a v zásade ako keby fyzicky nerobiť nič, ale sa cítime viac vyčerpaní, ako keď beháme a fyzicky niečo pracujeme, upratujeme byt, ale ideme pekne s tým flow, ide nám to s ľahkosťou bez premýšľania, hej. A to mi príde proste pre porovnanie, že my sa dokážeme proste zničiť aj pri stole, keď v hlave sa nám proste odohráva hodnotenie, posudzovanie, proste analyzovanie, hej, ktoré absolútne s tým životom je momentálne v tej chvíli ako keby v rozpore, hej, není to v tej rovnováhe, v tom súlade, že ako ja to tak vnímam, že vždy nastáva ten problém, keď to nie je nejaké v harmonii. Ono to osciluje tuto niekde okolo toho, ale v momente, keď sa to veľmi vychýli, tak vlastne tam možno nastáva tá strata tej energie, že sme príliš v tej hlave. Takže to mi k tomu ešte došlo, že možno si to všimnúť a to všimnutie robí to, ako si aj povedala, že nás to zrazu potom vyhodí, lebo jsme si to všimli, ježiš, to, čo sa děje. Hej. Já bych tomu ještě řekla jako jednu věc. Ty jsi to teď hezky jako ukazovala, že ono se to vychýlí, že je opravdu zbytečný vztahovat to, já za to můžu. Jo. Ono se to prostě nějak vychýlí a pak je tam ta možnost toho všimnutí si. A když ta možnost nám přijde, že si toho můžeme všimnout, tak to je přesně to, kdy se to vrátí jakoby zpátky. To se prostě děje jako samo. A když víme, když tady máme ten pocit toho klidu a důvěry toho, že jak se to vychýlí, tak se to zase vrátí, tak vlastně s tím nemusíme nic dělat, jenom tohle vědět. A to všimnutí už vlastně jako přijde samo. Pekne. Tak vám prajeme, aby ste si to všímali. To je celé, čo máme. Z toho není. Tak ďakujeme krásne. Ak sa vám naše rozprávanie páči, tak prosím zdieľajte, aby to mohlo pomôcť viacerým. Ďakujeme pekne. Hezký večer. Pekný večer.